Vše, čeho se dotknu, se promění na peklo. Dokážu proměnit celý svět a porazit pekelného bose. Koukejte se, všude, kde jdu, tak se to proměňuje v netr. To je krutý. Dokonce i ten barák se promění v netrovej barák. O můj bože. A co se stane, když hitnu moba? Taky se promění v netrovýho, tak to je mega. Měníme, už máme 1%. Počkat, já můžu proměnit jako i vodu v lávu. A co Iron Golem? Bam! Ne, zdrám pryč. Koukněte se, co se přede mnou nachází. To je asi to lávový jezero, a co tam je nahoře? To je nějaká hustá kosa? O můj bože, to chci. Koukněte se na to. To proměňuje ještě víc světa, když tím klikám. A dokážu s tím zabít moba? Už jsem proměnil 2,5%, a co jsem dostal? Já jsem získal jednu duši z moba. Už mám 2, 3, 4. Ještě potřebuji jednu, abych získal další šílenou schopnost. Umři. Už jich mám 5. A teď můžu udělat tohle? Koukněte se na to, kolik jsem to jako proměnil, tak to je šílený. Pojďte ke mně, bam. Co se tady přede mnou jako nachází? To je nějaká piglinní vesnice, nebo... What? To vypadá hodně divně. Pozor na toho nuba, ať nám nevezme magma rakety. O čem se to jako baví, nějaký magma rakety? Jdeme se tam podívat, ale nechci, aby mě zabili. Kde by jako mohli být? Tam je čestka, to bude bez tak tam. Rychle, oni jinak zabijou, oni jsou hrozně OP. Pojďte bojovat. O můj bože, umři. Bam. Ne, já ty magma rakety potřebuju. Oni dávají strašný damage. Dobrý, už jenom dva. Tady to je. Magma Firework raket. OK, jak se to jako používá? Koukněte se na to. Co to dělá? Počkej, to jako proměňuje svět. Chápu to správně. Použiju to třeba tady. Odpaluju raketou, bam. A už vybouchne. Wow, tak to je mega. Tohle je mega. Jej můžu odpalit víckrát. Ono to zabíjí moby. Ono to prostě bombarduje moby. Tak tohle je neskutečně dobrý. Už máme tak 10% světa proměněnýho. To je mega dobrý. Počkat, co tady máme? Tady je brewing stand. Jestli se nepletu, tak já mám takovou schopnost, že dokážu házet poušny. Jak se to dělá? Takhle, koukněte se na to. Bam! Co když teď odpálím několik těch raket naraz? To zabije všechny ty moby tady okolo, ne? Já jsem asi nikdy neviděl něco víc OP než tyhle rakety. Bam. To je tak krutý. Už mám proměněných tak 15% světa. A co to tady jako je? Tady je nějaký zlato? To je zlatý poklad? Pozor, chce nám vzít poklad do něj. Já vám ten poklad teda vezmu. Rakety útok, rychle. Ti jsou úplně bez šance, lidi, ti jsou úplně bez šance. Dejte mi vaše zlato. Přežil jsem, to bylo těsný. Koukněte se na to. Tady ještě jeden. Pošlu raketu. Bam. Útok. On to přežil, děláte si srandu. Umři. Paráda. Všechno tohle zlato si natěžím, to je úplně ranec zlata. Tady je čestka. Co tam dělá čestka? Tam je, co to je? To je nějaký speciální meč zlatý. To vypadá hustě. Každopádně tohle všechno zlato si vezmu, to se může hodit. A tady máme ještě další zlato. A další, co je tady proboha za loot? To je tak OP. Co má ten meč za schopnost? Já to pošlu a co to jako je? Co to udělalo? To nic neudělalo, nebo... To prostě poslalo meteor. Koukněte se, kolik ten meteor proměnil. To je tak neskutečně OP, lidi. Bam! A to prostě pošle meteor z nebes, nějaký speciální netr meteor. Koukněte se, už padá. Boom! A promění takhle velký území. Tak to je neskutečný. Tohle mi fakt hodně pomůže. Bam. Proměňujeme. Už to padá. Boom! Chro, vem si ten leštík, nebudeš dostávat damage, když ho budeš držet. Prosím, nezabíjej mě. Díky. Každopádně, OK, tebe nezabiju. Dosa mě zajímá, jak to jako funguje. Když držím štít a držím shift, OK, tak tohle je mega hustý. To je strašně OP. Potřebuji všechny zabít, protože na to potřebuji ty duše. Víte, co, zabiju to, co mi to dal. Jo, neměl mi věřit. Pojď sem. Bam. To je strašně OP ulti na lidi. Až to vypadá úplně neskutečně. Já jdu pokračovat s proměňováním. Bum. Pošlu tady všude meteority. Už padají. Proměňujem celý svět. Co to tady je přede mnou, pro boha? To vypadá jako end. Každopádně já nejsem v endu. Já jsem v normálním světě a proměňuju na netr. Co to je za nesmysl? Netr je možná dobrý, ale nejlepší dimenze je end. Vsadím se, že nedokážeš zničit všechny krystaly. Co to říkáš za nesmysly, nube? Nejlepší dimenze je netr. Umři. Jdeme všechny zničit. Nevím, co mi tady povídá, jako já ho nebudu poslouchat. Prostě tam vylezu a zničím to, co by na to mělo být za problém. Nechápu. Prostě do toho kopu
kopnu a... To nejde zničit? To je nějaký zabugovaný, nebo co s tím je? Zkusím nějaký jiný, ten už podle mě půjde. Nebo nechápu teda, co to jako je za nesmysl. Proč to jako nejde, pro boha? Tak a bam! Děláte si srandu. Co je tam to za portál? Jdu se podívat k němu. Tohle mě teda pěkně štve, aspoň mu to tady pořádně proměním, když už to nedokážu zničit. Bam! Tady je nějaký parkour. To musím zvládnout, nejsem žádný noob. Hop! OK, tady se skáče takhle nahoru. Není to vůbec lehký, jo? Je to celkem těžký, aby řekl pravdu. Už tam budu! Poslední skok! A jsem tady! Co to tady je? Počkat? To je nějaký portál, co mám v ruce, ale netrovej! Nechápu, proč je netrovej portál tady na tom endovém. Co to je za nesmysl? Co to jako dělá? What? To prostě střílí portály? O můj bože, co to je? Počkat, to prostě promění svět v netr. To je mega hustý, koukněte se! Tam, kam to dostřelí, tak to pak promění svět v netr. O můj bože, to je tak efektivní. To je neskutečně efektivní a ty portály tady asi zůstanou. O můj bože, to je tak dobrý. Bam, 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 proměňujem rychle. Koukněte se, já jsem našel nějakou další vesnici. Každopádně tohle je nějaká divná vesnice. Tady jsou villageři. Tohle je prostě spíš taková endová vesnice, mně přijde. A tady je nějaký obří hrad. O můj bože, ten je hustý. Jdeme se tam podívat, co je to vlastně zač. Tady jsou krávy, co tady dělají krávy? Bam, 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 potřebuju vaše duše, pojďte ke mně. OK, tady je to úplně obrovský. Kdo to jako postavil, nějaká netr civilizace, nebo nevím, tady je nějaký portál, ale ten nefunguje. Jdu se podívat nahoru, kdo to jako vytvořil, nějaká pradávna, co to tam je za gasta? Vítej. Ahoj, rád tě vidím, asi máme jít za ním. Kde to jako jsem? Tohle je Gastův hrad. No a co to znamená Gastův hrad? Můžeš si mě vzít, seš první, kdo mě navštíví. A jak si tě jako můžu... Okej, my jsme prostě dostali Ghastly TNT, co to je? To je nějaký speciální TNTčko? What? O můj bože, co to je, to je tak OP. Já to zkusím použít třeba tady, tady je hodně místa na proměňování. Koukněte se, to prostě spamne Ghasty a oni začnou střílet a proměňovat to okolo v netr, ne? Funguje to tak, to je neskutečně dobrý. Kolik jako promění území, a jak se můžu dát kolik chci, já to můžu používat pořád dokola, lidi. No tak ať už máme tu stovku, musíme si pohnout. Už máme přes 60% světa proměněno. Já jsem dostal nějaký hustý armor, koukněte se na to, lidi. Tak ten vypadá neskutečně hustě. A mám úplně OP efekty díky tomu armoru. Běžím, běžím. Ten netr armor nějaký OP, netritovej. Já ale pokračuju v proměňování, musíme si pohnout. Co se to tady jako nachází, to je nějaká... Co vůbec nechápu, to vypadá jak nějaká hliněná hora, ale... Jdeme se tam podívat, zároveň je to i fortreska, to je mega divný. Ten netr se už fakt asi zbláznil, on je úplně všude. Okej, co to je, to je prostě fortreska v hoře. Tady je čestka, to vytvořila asi nějaká prastará netr civilizace, nebo nevím. Tady je taky čestka, jdu tam. Počkat, když použiju tohle, tak nedostávám full damage, to je mega. Co to je, Soul Harvester? O můj bože, co to je za zbraň? Za pomocí tohle bych měl dokázat vysát duše mobů. Okej, koukněte se, kolik mám duší. To vysává úplně strašně moc duše. Už jich mám 28, 30, pojď sem. Bam, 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 bam. Ani jsem ho nezabil toho koně, už mám skoro 100 duší. To je tak extrémně efektivní, lidi, to je tak extrémně efektivní. To je prostě vysavač duší. Pojď sem, celý ho tě vysaju, ty koníku jeden. 120 duší, to mám takovou obří zásobu. Pošlu pár meteorů, ať proměňuju, bum, bum, bum. A ještě pár portálů, tak. Bum, už to tady všude padá. Musíme se dostat úplně na konec. Už máme 90% světa proměněného a naše síla se pořád zvětšuje. Co jsem to získal za schopnost? O můj bože, co se děje? Co se děje? Kolik jsme proměnili světa? To je tak extrémně dobrý. Teď už tu stovku dáme rychle. Bum! O můj bože, já to můžu používat pořád dokola. Bam, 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 bam! To se úplně laguje. To se pořád proměňuje. Pořád se to proměňuje. Už máme 100%. Celý svět je proměněný v netr. Ono to tady vytvořilo nějaký speciální portál. Co to je? To je nějaký kráter, jdeme tam. Ty si myslíš, že jsi král netru? To já jsem král netru. O můj bože, lidi, co je to za extrémní netrový monstrum, jdeme ho zabít. Ať ti dají lidi poslední like předtím, než tě zabiju. Mě neporazíš. Okej, lidi, dejte like, jdeme do něj. Pojď sem, použijeme tu raketu, kolik mu to vezme, pojď bojovat. Okej, docela vybouchnul, pošlu jich víc naraz, tohle mu dá damage. On úplně vyletěl, kolik to přežije jako. Počkat, padají meteority. Jo, to nezabilo. O můj bože, použiju rakety. Víc nezvládne. To
teda zvládnu. Ne, on neumře, ale já jsem myslel, že je po něm. Pokračujem. Bam, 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 bam. No tak musí umřít. Kde je? On pořád žije. O můj bože, on je do mě. O, vypadá to, že jsme ho zabili. Paráda, lidi, my jsme pravým králem netrů. Kupte si můj boží merch.